Vrchoste mě! Děláš! Ruce! Chytni ruce! Nechte jí! Hugo! Dnes stojí před soudem dvě ženy. Obě zde nejsou zdaleka poprvé. A přišli sem přímo z vězení, kde si odpikávají trest za jiné zločiny. Nyní jsou obžalovány za vraždu ve formě organizátorství. Činu se měli dopustit přímo ve výkonu trestu. Ve večerních hodinách na 4. ubytovně ženské věznice obžalovaná Soňa Rybářová za přítomnosti spoluobviněné Beaty Samcové navrhla usmrcení spoluvězenkyně Markéty Hiršlové. Soňa Rybářová věc organizovala. Hlavní aktérky dnešního příběhu jsou tři. Beata Samcová, Jindřiška Valová a Soňa Rybářová. Ty vole holky, tak to tady ještě nebylo. To je fakt bestie, to není člověk. Co to má? Jak to? Vole, tu bych oběsila na prvním stromě. Podívej. Beata Samcová odpikává si trest za loupež a do konce trestu jí zbývají 2 roky. Má sadistické sklony. Nebo víš co, Jindřiško? Tak nám to přečti ty. Kde jako? Tady, ten titulek velký jako kráva. Ubila k smrti svoji vlastní dceru. No čti. Jindřiška Valová sedí za pěstování drog. Je mírně retardovaná, dodnes se nenaučila číst. Za 4 měsíce by měla být na svobodě. Hele, dej mi to, já to přečtu, jo? A jasný, tady. Soňa Rybářová je v současnosti odsouzená za zpronevěru na 7 let, ale ve vězení je už po 3. Předchozí 2 tresty byly za násilné činy. Zbývá jí ještě 16 měsíců vězení. Obžalovaná, jak jste se dozvěděla, že s vámi ve věznici je i poškozená Markéta Hiršlová? Tohle jsem zaslechla. Od koho? Co? Nevím, to si nepamatuju. Nepamatujete? No, ale ve vězení se ví vždycky všechno a hned. Prostě se to rozkřikne. Vše vlastně začalo zdánlivě nevinně. Přečtením novinového článku ve společenské místnosti. 14 dní umírání v krutých bolestech. Tělíčko plné oděrek, modřin a jizev po zubech vlastní mámy. Tak skončil život Natálky Hiršlové z Louky u Jihlavy. To je síla, co? Ta svině svou vlastní dceru kousala. To není matka, to je zrůda. Drž hubu. Soňo, pokračuj. Hele, podle obžaloby udeřila holčičku dlaní do tváře, hodila ji na zem a tam ji byla pěstmi do hlavy a břicha až do bezvědomí. Tyjo, to bych pověsila za koule do průvanu. Tak to asi těžko, když je to ženská, ne? No a cože je to ženská? Je nějaká rovnoprávnost, ne? Ale nemůžeš ji pověsit za koule do průvanu, protože žádný nemá. Tak sorry, no. Jsem to myslela obrazně. Já si vůbec nedokážu představit, že bych zabila vlastní dítě. Drž hubu. To musí být povaha, co? Natálka se narodila předčasně a nějaký čas trávila v nemocnici. Když se konečně dostala domů, místo lásky plné máminy náruče jí máma za každý pláč byla. No tak to je jasný, že děcko musí brečet, ne? To je život. Tak jasně, jak se má asi vyjadřovat, když něco chce, vždyť neumí mluvit. Ale proč jí kousala? Prý neví, proč dítě kousala po celém těle, proč malé Natálce dala pěstí, smíkla jí na zem a pokračovala v bytí. Dostala jsem vztek a proto jsem jí tloukla, vysvětlovala matka. To já bych nikdy neublížila svým vlastním dětem. Dala bych jí za to trest smrti. Ta Hiršlová dostala jenom 10 let. Nechápu, proč jí nedali aspoň do životí. 10 let. A kam ji poslali? No, to je to nejlepší. Kam? Ta pizda je tady. Co jste udělala potom, když jste se dozvěděla, že Markéta Hiršlová byla odsouzena za zabití svého dítěte? Neudělala jsem nic. Nic? Dobře. Byla jsem naštvaná. Nedokázala jsem pochopit, jak někdo může zabít svý malý děcko. Ale teď té holčičce byly 2 roky. Byla úplně bezbraná a věřila svý matce. Markétě Hiršlové je 25 let. Utírala a zabila svou 2letou dceru Natálku. Před 2 týdny byla odsouzená za zločin těžkého ublížení na zdraví s následkem smrti a týrání svěřené osoby k trestu odnětí svobody v trvání 10 let.
Svůj trest nastoupila ve stejném vězení, jako byla Beata Samcová, Soňa Rybářová a Jindřiška Valová. Holky je tady. Kde? Na 4. Tak to je hustý. Přesně tak. Hele, a kdo ještě všechno ví, že to? Nikdo. Tak to tak musí zůstat, jo? To by nechtěla na izolaci. Co jako chcete dělat? Držbu. Co asi? Tyjo, neblbněte, teď mě zbývají už jenom 4 měsíce. To chceš, aby ta svině zůstala bez trestu? No to ne. Ale musíme se k ní nějak dostat. Musíme jí dát takovou nakládačku, aby každá ženská, která vztáhne ruku na svý děcko, měla strach jít do vězení a rovnou si to šla hodit. Jak nakládačku? Ty jsi fakt blbá. Normálně. Pořádnou nakládačku. Ve vězení existuje nepsaná hierarchie mezi odsouzenými, tedy jakési postavení na neoficiálním žebříčku autority. A mezi ty, kterým je naprosto pohrdáno, patří v ženském vězení matky, které zabily své dítě. Chtěla bych s vámi mluvit. Znáte řád studovny? Znám. Tak si běžte se mnou na místo. Ale náš příběh sebou nese ještě silnější důvod, proč chtěla Soňa Rybářová osobně potrestat Markétu Hiršlovou. No tak povídej. Víte, já už nikdy nemůžu mít miminko. A hrozně moc bych si ho přála. A tak mě napadlo, jestli... No, jen klid. O co jde? Já jsem teď v base. A je mi jasný, že i když půjdu ven, tak mi nedají zaměstnání v nějaký účtárně. Jste tady za zpronevěru, takže je to nepravděpodobné. Spíš si budete muset najít místo někde mimo svůj obor. Jo, jasně, tak s tím už jsem se smířila. A já bych chtěla jenom vidět, jestli jako bývalá odsouzená mám šanci k tomu, abych si mohla osvojit dítě z děcáku. Soňo, teoreticky to možné je, ale bude to... se na teorii. Chci prostě jenom vidět, jestli mám šanci někdy vychovat dítě. Budete muset projít psychologickými testy. Taky sociální pracovník, bydlení. Moc velkou naději tomu nedávejte. Soňa má tedy pádný důvod, proč vražedkyni dítěte nenávidí. Sama byla svým partnerem přinucena jít na potrat, u něhož se objevily komplikace. Od té doby nemůže mít Soňa děti. Ale potřebujeme se k ní nějak dostat. Co chceš dělat? Tak musíme jí dát pořádnou lekci. Pořeže mi ksicht. Aby s ní už nešel nikdy žádný chlap, až odsaď vyleze. To ne, co když nás bonzne? Nebonzne. Tady ještě nikdy nikdo nikoho nebonznul. Ale ona je fakt magor. Drž hubu. Ale tak jí musíme dát pořádně na budku a ona potom bude sticha. No, ale co když potom bude chtít na izolaci? Tak ať jde. No, ale jak se k ní dostaneme po druhý? Jak po druhý? Proč po druhý? Jindřiško, ty jsi fakt vyhulená. Ne, počkejte, to jí chcete dávat jako na budku pravidelně, nebo co? Tady musí zažít peklo. Když jí pořežeš ksicht, tak peklo začne nám. Drž. Ona má pravdu. Ale nic tak drastického, nebo to někdo hned pozná. Takže žádný řezání ksichtu. Tak jí dáme normálně deku. No, to by šlo. No ale ty, tentokrát budeš kopat taky, jasný. Jasně. Jasně, že jo. Tak to chci vidět. Ale minule si taky měla dát ty cikorci pořádně na budku a nakonec si jí jenom jednou bouchla pěstičkou. Ha? Soňo, neservíš, jaká to byla rána. Jindřiška Valová je vlastně mezi dvěma ohni. Už za 4 měsíce půjde na svobodu, kam se neskutečně těší. A rozhodně nechce udělat nic, co by jí pobyt za mřížemi prodloužilo. Zároveň chce zbytek trestu přežít ve zdraví. Deku?
Jak vypadá deka ve vašem podání? No, tak normálně to zná přeci každý, ne? No, to možná ano. Ze školy, z tábora, ale nevíme, jak vypadá deka v ženské věznici. Normálně jí hodíme deku přes hlavu, aby na nás neviděla. No a potom dostane nakládačku. Na co jste potřebovala pásek poškozené? Jaký pásek? Vězeňská služba u vás našla během neohlášené prohlídky pásek s evidenčním číslem Markéty Hiršlové. Byl to tedy její pásek a já se vás ptám, kde se vzal u vás pod madrací? Jo, ten pásek. No, ten jsem chtěla na to, že ji potom s ním zbijem. Slova státního zástupce Soňu šokovala. Rozhodně nepočítala s tím, že se o krádeži opasku ví. Nicméně krádež osobních doplňků je ve vězení běžný způsob, jak někomu ublížit. Ztráta je vězeňskou službou trestána. Ale neprotáčej, jo? Sorry. Holky, mám nápad. To zas bude. Vyfič. Počkejte, po zítří uklízím na 4, mám chodbu. Počkej, to můžeš být si člověk. Hele, ale ne, aby si něco řekla. Nebojte, neřeknu. Ale mohla bych jí čornout její pásek. Jindřiško, tak tohle je dobrý nápad. Tak teď jsem za blbou asi já. Počkej, s tím chceš jako říct, že jinak jsem furt za blbou já, nebo co? Hele, klid, jo? Náhodou to je fakt výborný nápad. No a co s tím páskem? My ji totiž neřežeme vlastním páskem. Jo, takhle. Vysvětlete mi, proč byste poškozené kradli její pásek, abyste ji seřezali? No, přišlo mi to jako hodně dobrý nápad. Nápad? No, jako takový symbol. Symbol čeho? No, symbol potupy. Potupy? Myslíte si, že člověk, který je odsouzen za usmrcení vlastního dítěte, bude potupen tím, že mu nasekáte na zadek jeho vlastním páskem? Námitka. Státní zástupce zlehčuje výpověď paní Rybářové bez jasného důvodu. Ne, já nezlehčuji výpověď, já jen poukazuji na nevěrohodnost výpovědi obžalované. Námitka se zamítá. Pane státní zástupce, pokračujte. Děkuji, nemám zatím další otázky. Chce někdo z obhajoby pokračovat ve výslechu obžalované? Ano. Paní Rybářová, měla jste v úmyslu usmrtit poškozenou Markétu Hiršlovou? Ne, to vůbec. Chtěli jsme jí prostě dát jenom lekci. Trochu ji vystrašit za to, co udělala svýmu děcku. Ta ženská je netvor. Děkuji. Nemám další otázky. Obžalovaná, můžete si sednout. Přivolejte svědkyni Markétu Hiršlovou. Soňa Rybářová se u soudu chovala sebejistě. Věděla, že kromě Jindřišky Valové a Beaty Samcové nikdo o jejich záměru nevěděl. A samotná poškozená Markéta Hiršlová taky nic neřekne. Bojí se, aby jako vražedkyně dítěte ve vězení přežila. Konečně původně nechtěla ani vypovídat. Přesto jí soud předvolal. Paní svědkyně, co se stalo večer 29. září ve Sprchách? Nic zvláštního. Šla jsem se po basketu vysprchovat a Soňa Rybařová s Beatou Samcovou na mě skočili. A tobě ty mrchoste! Ruce, chytni ruce! Co teď? Nic. Co když nás práskne? Práskne. To by tady nepřežila ani minutu. To posráte! Měla jste důvod obávat se o svůj život? Ne, to rozhodně ne. O nic důležitého nešlo, bylo to jenom šťouchnutí. Neměla jste tedy pocit, že vás chce Soňa Rybářová zabít? Ne. Myslím, že mě chtěla jenom vystrašit.
Paní svědkyně, děkuji. Eskorta může svědkyni odvést. Předpoklad obžalovaných se potvrdil. Poškozená Markéta Hiršlová se neodvážila nic říct. Tvrdí, že potyčka ve sprše její život neohrozila. Neexistují důkazy a ani svědci. Tedy alespoň si to myslí Soňa Rybářová a Beata Samcová. Předvolejte svědkyni magistru Helenu Šípkovou. Magistra Helena Šípková je v ženské věznici zaměstnána jako pedagog volného času. Pomáhá odsouzeným ženám vyplnit osobní volno nebo je i vzdělává. Popravdě řečeno, obě obžalované nečekali, že bude právě ona předvolána jako svědek. A vlastně netuší ani proč. Paní magistro, jaký máte profesionální vztah k obžalovaným? Jako pedagog volného času mám na starosti skupinu, kam spadají i paní Rybářová a paní Samcová. Čemu se věnuje tato skupina? Zjednodušeně řečeno všemu, co obsahuje volný čas ve věznici. Vaření, vyšívání, počítačům. A když si některá z odsouzených dodělává maturitu nebo třeba i vysokou školu, pomáháme jim tato studia zvládnout. Pane státní zástupce, svědkyně je vaše. Paní magistro, můžete nám objasnit, jak vypadá hierarchie v ženské věznici? Kdo je takzvaný kápo nebo kdo je naopak dole na žebříčku? Ano, já vám rozumím. Nejmenší respekt mají ženy, které nějakým způsobem ublížily dětem. Naopak největší autoritu mají v naší ženské věznici ženy odsouzené za podvody. A proč tomu tak je? Mají díky rodině nejvíce peněz. Také mají přes advokáta přístup k informacím zvenku. Navíc dokážou s ostatními odsouzenými více či méně skrytě manipulovat. Paní magistro, jak byste charakterizovala osobnost obžalované Rybářové? Soňa je inteligentní. Na jakou příčku vězeňského žebříčku byste ji zařadila? Soňa Rybářová je typický šéf. Vždycky kolem sebe měla skupinku odsouzených, které ji následovali. A kdyby se rozhodla cokoliv ve vězení zorganizovat, její následovnice by ji v tom podpořili? Námitka. Svědek je nucen svou odpovědí spekulovat. Námitka se přijímá. Přeformulujte svoji otázku, pane státní zástupce. Je obžalovaná schopná zorganizovat zavraždění jiné odsouzené? Ano. Soňa Rybářová byla schopná zorganizovat vraždu Markéty Hiršlové. Helena Šípková to potvrdila. Byla to totiž ona, kdo se jako první dozvěděl o pokusu o vraždu a následně informovala vedení věznice. Málo. No, výborně, Jindřiško. Za chvíli budeš číst romány. Tak pro dnešek končíme. Paní učitelko. Co pak? Já jsem v hrozný situaci. No, Beata se Soňou chtěli zabít tu vražetkyni ve sprše. počkej, ale to je vážná věc. Já vím. Oni mě zabijou. Pomůžu ti. Ale musíš mi říct úplně všechno. Ani Soňa, ani Beata nikdy nepočítali s tím, že by je Jindřiška Valová mohla prozradit. Proto si byli tak jisté, že jim nikdo nemůže nic dokázat. Považovali totiž Jindřišku za úplně hloupou. A už vůbec nečekali, že se objeví u soudu a bude svědčit proti nim. Jenomže její strach z toho, že půjde znovu do vězení, byl daleko větší, než si obě obžalované dokázali představit. Paní svědkyně, řekněte nám, jak obžalované reagovali, když se dozvěděli, že ve věznici je umístěna i poškozená Markéta Hiršlová. S tou zprávou přišla Beata. Bylo to někde v novinách. Dražovou. Jindřiško, kdy uklízíš na 4? Ve středu mám chodbu. Takže to znamená, že budeš u Hiršlové. A co jako? Hele, já nic dělat nebudu. Nebo prostě jenom čorný špásek. Tak jestli jde jenom o tohle, tak to by nějak šlo. A to jste se nezeptala, k čemu ten pásek bude? Ne. Myslela jsem si, že jí chtějí vzít jen nějaký suvenýr a že jí třeba postupně budou brát i další věci. Já vám nerozumím. My jsme totiž normálně takhle brali různé věci holkám, který nám nesedly. A co se pak stalo, když jste ten pásek vzala? Přinesla jsem ho holkám.
Co máš to? Šikulka. Tak co, jdem do toho? Zabijeme ji mrchu. Jak zabijem? Ty holky, neblbněte. Teď jsme za chvilku venku. Hele, já nechci vyfasovat ještě 15 let za vraždu. Ale klid, mám to vymyšlení. Povídej. Počkáme si na ní ve sprchách po basketu. Jo, sprchy, to je dobrý. Jedna z vás jí přetáhne teplákovku přes hlavu, aby neviděla. Se mnou nepočítejte, já nic dělat nebudu. Já to udělám, pokračuj. No, a já potom přiskočím ze zadu a dám jí opasek kolem krku a budu utahovat a utahovat. Dokud ta svině nechcípne. Přesně tak. A pak utečem po celý. No tak to v žádném případě, drahoušku. Tak co? My ji totiž na tom opasku pověsíme ve sprchách za mříže. To je geniální. Jo. To potom bude vypadat jako sebevražda. Aha. A motiv je jasný. Nevydržela to, že zabila svého 2letého andílka a pod tí jeho svědomí si to musela hodit. To je čistý. Dámy, kdo chce autogram, tak musí do fronty. Obžalovaná Soňa Rybářová měla tedy plán na uškrcení Markéty Hiršlové. Proč se ale nakonec ten plán neuskutečnil tak, jak měl? Soňa nepočítala s takovým odporem. Drž hubu. Ruce, chytni ruce! Tu nechte jít! Nechte jít! Obě obžalované byly svědectvím Jindřišky šokované a do poslední chvíle se snažili zapírat. To, co řekla svědkyně Válová, není pravda. Nikdy jsme nechtěli Hiršlovou zabít, jenom vystrašit. A v opásku nic nevím. Co si všechno vymyslela. Jenomže důkazů proti obžalovaným přibývá. U soudu ještě zazněla citace z lékařské zprávy, která potvrdila, že Markéta Hiršlová měla na krku stopy poškrcení páskem. Soud je u konce. S jakými fakty bude pracovat? Soňa Rybářová, Jindřiška Valová a Beata Samcová byly uvězněny na jednom oddělení. Před 5 měsíci přišla do výkonu trestu na stejné místo Markéta Hiršlová, odsouzená za vraždu dítěte. Soňa Rybářová, která po potratu nemohla mít dítě, ji chtěla potrestat. Jindřiška Valová odcizila Markétě Hiršlové její opasek. Ve sprchách se potom pokusila Beata a Soňa Markétu údajně uškrtit právě na jejím opasku. Ta však útok jako život ohrožující popírá. Jindřiška Valová pokus o vraždu nahlásila vězeňské pedagožce. Jak rozhodne soud? Soňa Rybářová spáchala pokus zvlášť závažného zločinu vraždy ve formě organizátorství a odsuzuje se k trestu odnětí svobody v trvání 12 let, pro jehož výkon se zařazuje do věznice se zvýšenou ostrahou. Soňa Rybářová byla označena za hlavního strůjce a organizátora. Soud nepřesvědčila, že šlo o pouhé zastrašování. Jak dopadne její spoluvězeňkyně Beata Samcová? Beata Samcová spáchala pokus zločinu vraždy a odsuzuje se k trestu odnětí svobody v trvání 8 let, pro jehož výkon se zařazuje do věznice s ostrahou. Soňa a Beata mohly už příští Vánoce strávit se svou rodinou. Namísto toho se snažili vzít spravedlnost do vlastních rukou a potrestat vražedkyni. Ta je dál ve stejné věznici a má mezi spoluvězenkyněmi jen o něco více respektu. Ví se o ní, že není práskačka, ale nijak zvlášť si nepolepšila. Na společenském žebříčku věznice je stále na jeho poslední příčce. Musím ti něco říct. Co pak? Firma zkrachovala? Ne, já... Mám milenku. No a? Bůh tě miluje. Prosím, přestaň s tou šaškárnou. Podepíšeš mi tyhle papíry, ať se můžeme rozvést jako civilizovaní lidi. Nemůžu. Musíte si to ještě rozmyslet. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. A řekli vám lékaři, kolik života vám ještě zbývá?
Ano, řekli, že... Máme tady výjezd. Hana Linhartová, Zborovská 6, pacientka krvácí a je zřejmě v bezvědomí. Rozumím, 140 to bere. Dnes jsme u odvolacího soudu. Od předchozího jednání před krajským soudem odešla obžalovaná Hana Linhartová před 3 měsíci s trestem 12 let nepodmíněně za vraždu dítěte. Její obhájkyně se odvolala. Jak dnes rozhodne vrchní soud? Obžalovaná byla odsouzena rozsudkem pro skutek, kterého se dopustila tím, že dne 21.9.2012 mezi 1. až 9. hodinou porodila doma zdravé a životaschopné dítě mužského pohlaví. Tady je. Obhajoba chce dosáhnout pro svou klientku snížení trestu. To se jí podaří jen tehdy, pokud prokáže, že Hana Linhartová zabila své dítě buď pod vlivem tzv. Poporodní psychózy, nebo z jiných její život ohrožujících důvodů, anebo pod tlakem okolností. Paní Linhartová, slyšíte, paní Linhartová? Ona snad. Máme tady domácí porod. Pacientka ztratila velké množství krve. Připravte transfuzi a operační sál. Budeme tam za 6 minut. Rozumím, a jak je na tom dítě? Nikdy ho nevidím. Zkuste ho najít a přivezte je oba. Rozumím. Pane svědku, můžete soudu říct, jaké je vaše zaměstnání? Pracuji u rychlé záchranné služby. A měl jste službu 21.9.2012 ráno? Ano. Pamatujete si na výjezd ke zde obžalované Haně Linhartové? Ano. Popište soudu, jak váš výjezd probíhal. Když jsme dostali hlášení, asi v 9 hodin dopoledne, věděli jsme jen, že žena krvácí a že upadla do bezvědomí během telefonátu s operátorkou. Na místě jsme byli asi za 3 minuty. Jestli je v bezvědomí, tak nám asi neotevře. No, dobře, takhle 3. 1, 2, 3. Paní Linhartová. Slyšíte, paní Linhartová? Pane svědku, když jste vstoupili do bytu, byla obžalovaná při smyslech? Ne, byla v bezvědomí. Děkuji, zatím nemám žádné otázky. Pane státní zástupce, chcete pokračovat ve výslechu svědka? Ano. Pane svědku, když jste přišli do bytu obžalované, ta byla, jak říkáte, v bezvědomí. Byla v bezvědomí po celou dobu vaší přítomnosti? Ne, paní Linhartová se probrala. Probírá se. Paní Linhartová, vnímáte mě? Ano. Paní Linhartová, vy jste rodila doma? Asi ano. A kde je porodní asistentka? Není. Vy jste rodila sama? Ano, sama. A kde máte dítě? Dítě, které jste porodila. Nevím. Kde je paní Linhartová? Odvezeme vás oba dva do nemocnice. Asi je mrtvé. A kde je? Nevím. Kde je vaše dítě? Co jste v té skříni našel? Na dně skříně byla igelitová taška a v ní ještě jedna a pak ještě jedna
a pak osuška. Pane svědku, jste v pořádku? Ano, jen bych poprosil trochu vody. Prosím. Hana Linhartová rodila téměř celou noc. 9hodinový porod pro ní musel být peklem. Byla na to sama. Ale je důvod jí litovat? Zavolejte policajty. Je tady mrtvý novorozenec. Obžalovaná s vámi tedy komunikovala. Můžete nám říct, zda byla nějak zmatená nebo nevěděla, co se stalo? Těžko říct, jak se cítila. Nemusíte mi říkat o jejich pocitech. Jde mi čistě o to, jak působila na vás. Působila vyčerpaně. Věděla obžalovaná, co se stalo? Ano, mluvila s náma a byla při smyslech. Obžalovaná vám řekla, že se dítě narodilo mrtvé. Je to tak? Ano. Proč tedy schovala tělíčko dítěte do skříně? Námitka. Svědek se může jen dohadovat o motivaci obžalované. Námitka se přijímá. Zeptám se jinak. Vysvětlila vám Hana Linhartová, proč je tělíčko dítěte ve skříni? My jsme se jí na to neptali. Pro nás byla priorita zachránit lidský život. Nemám další otázky. U krajského soudu byla Hana Linhartová odsouzena za vraždu ke 12 rokům odnětí svobody. Při tomto odvolacím procesu u vrchního soudu se snaží obhajoba dokázat, že se nejednalo o promyšlenou vraždu, ale o takzvané usmrcení v rozrušení ze strachu. Příčina? Změněné vnímání reality ovlivněné těžkým porodem a krizovou životní situací. Pane svědku, obžalovaná vám řekla, že je dítě ve skříni. Ano, když jsme se zeptali. Odpověděla vám rovnou, nebo se vytáčela, nebo lhala? Řekla to rovnou. Takže jste neměl dojem, že by chtěla utajit smrt svého dítěte? Ne, to ne. Podle lékařské zprávy Hana Linhartová rodila sama bez asistence jiné osoby. Porod trval 9 hodin. Pane svědku, setkal jste se za své praxe u záchranné služby s podobným případem? S 9hodinovým porodem bez asistence jsem se ještě nesetkal. Ztratila hodně krve? Ano, stav pacientky byl kritický, museli jsme ji okamžitě převést do nemocnice, jinak by zřejmě zemřela. Je pacientka v takovém stavu, který popisujete, plně při smyslech? Úplně asi ne. Nemám další otázky. Předvolejte svědka Ladislava Soukupa. Jedná se o svědka obžaloby, který může potvrdit, že se Hana Linhartová na svůj vražedný čin připravovala. A to dokonce několik týdnů dopředu. Ladislav Soukup pracuje jako manažer směny v supermarketu a je nadřízený Hany Linhartové. Pane svědku, znáte obžalovanou Hanu Linhartovou? Ano, dělala u nás na pokladně. A můžete nám říct, kdy u vás ukončila pracovní poměr? Ona ho vlastně neukončila. Chtěla si nejprve vzít dovolenou. Kdy to bylo? V červenci. Tak jsem jí dal 3 týdny dovolené, ale ona pak volala, že chce ještě dál neplacené volno. Řekla vám obžalovaná i důvod, proč chce dovolenou a potom i neplacenou dovolenou? Ano, říkala mi, že má nemocného otce. Dovoluji si soudu zdůraznit, že otec obžalované, pan Tomáš Fiala, zemřel na plicní embolii v roce 1996. Z toho vyplývá, že obžalovaná si vzala v práci dovolenou z jediného důvodu, aby před svým okolím ukryla své těhotenství. Nemám další otázky. Paní obhájkyně, a co vy? Nemám otázky. Předvolejte svědka Petra Linharta. Petr Linhart, manžel obžalované. V současné době je nezaměstnaný. V době činu byl už rok ve vězení za krádeže aut. Je tedy jasné, že dítě nemohlo být jeho. V jakém vztahu jste se zde obžalovanou Hanou Linhartovou? Jsem zatím její manžel, ale už jsem požádal o rozvod. Pane státní zástupce,
Můžete svědkovi položit své otázky. Děkuji. Pane svědku, vy jste byl v době, kdy vaše žena rodila, ve výkonu trestu. Pustili mě před měsícem. Věděl jste, že je vaše žena v jiném stavu? Ne, to jsem vůbec nevěděl. Nečekal jsem, že bude taková Pane svědku, jste u soudu a žádám vás, abyste se vyvaroval takových výrazů. No, tak se omlouvám, ale mám strašnou zlost. Cítím se jak Pane svědku. Podvedenej. Navštěvovala vás manželka ve věznici v době výkonu trestu? Byla tam. Aspoň ze začátku dost často. A pak poslední rok čím dál míň. A když tam byla naposled, tak říkala, že se na mě těší. Kdy to bylo? V srpnu. Tedy měsíc před porodem. Svědectví manžela o poslední návštěvě Hany ve vězení by mohlo být důležitým důkazem obžaloby. Nepřiznala manželovi těhotenství. Strach z prozrazení nemanželského dítěte tak mohl být motivem k jeho usmrcení. A pokud by se prokázalo, že vraždu plánovala, mohla by dostat ještě několik let navíc. Já už se tak těším domů. Co jsi taková? Jaká jsem? No jako by ses netěšila. Jo, těším se. Uděláme hned oslavu, jakou svět neviděl. A kdo to zaplatí? Teď nemáme moc peněz. To neřeš. Já se tak ožeru, až budu úplně ožralej. Tak jo, užiješ si to. Co Karel? Stará se o tebe? Jo, stará. Měl by. Co kejváš jak slepice? Nekejvám. No kejváš. Tak kejvám. No vidíš. Dluží mi to. Nebejt mě, mohl jít bručet taky. Dává ti občas nějaký prachy? Někdy jo, ale sám taky nemá. Jak nemá? Tak ať se snaží. On se snaží. Karel Gazda byl kamarád Petra Linharta. Zřejmě jeli v krádežích aut spolu, ale Linhart Gazdu nezhodil. Na oplátku se měl Karel Gazda postarat o jeho manželku v době, kdy bude Petr ve vězení. Věděl jste o mimomanželském poměru mezi vaší ženou a Karlem Gazdou? Dozvěděl jsem se to, až když ženu zavřeli. A okamžitě jsem požádal o rozvod. Vy s obžalovanou nemáte žádné děti. Ne, ona nechtěla. Kvůli tomu, že se o ně nedokážeme postarat. Jak byste zareagoval, kdyby se vám obžalovaná přiznala, že má poměr s Karlem Gazdou? Co bych mohl dělat? Jak se říká, citům poručit nemůžeš. Tak bych jí popřál hodně štěstí a rozvedl bych se s ní. Proč si tedy myslíte, že to neudělala? Z jakého důvodu se vám nepřiznala, že čeká dítě s někým jiným? Já myslím, že milovala mě. No, s Karlem byla jenom kvůli tomu, že toho na ní bylo moc. No, Karel Gazda je debil. Děkuji. Nemám další otázky. Paní obhájkyně, svědek je vám k dispozici. Pane svědku, jaké bylo vaše manželství před nástupem trestu? Manželství bylo v pohodě. Občas jsme se trochu chytli, ale jako všude. Nic vážného to nebylo. Mohla z vás mít vaše žena strach? Proč by měla ze mě strach? Možná proto, že jste ji fyzicky napadal. Já? Nikdy. Já tady mám záznam z nemocnice, kdy vaše žena vyhledala lékařské ošetření a v lékařské zprávě vypověděla, že jste jí 3krát uhodil pěstí do obličeje. To není pravda. Spadla v kuchyni na ledničku. Dokonce na vás podala i trestní oznámení. A to celkem 4krát během roku a půl. To je všechno lež. Ona byla magor. Vždyť taky potom všechna ta oznámení stáhla. To, že stáhla oznámení, ještě neznamená, že nebyla obětí domácího násilí. Námitka. Zde neprojednáváme domácí násilí páchané svědkem, ale vraždu dítěte. Ale já chci upozornit na to, že obžalovaná měla ze svého muže strach a že byla pod neustálým tlakem, což mělo za následek iracionální jednání bezprostředně po porodu. Obhajoba se snaží vylíčit Hanu Linhartovou jako oběť okolností, která jednala pod tlakem. Tento tlak vyústil v poporodní psychózu,
která způsobila, že zabila své dítě. Pomáhal vaší manželce někdo z rodiny během vašeho výkonu trestu? Vaši rodiče, příbuzní? Ne, nikdo z rodiny. Jen Karel Gazda. Ale to jsem nevěděl, že se z něj stane taková krysa. Byl to můj nejlepší kamarád. Nemám další otázky. Pane státní zástupce? Taky už nemám žádné otázky. Svědek může jít. Zavolejte do jednací síně svědka Karla Gazdu. Na chodbě soudu došlo k tomu, k čemu se schylovalo od té doby, co se Petr Linhart vrátil z vězení. Karel a Petr byli kamarádi od základní školy. Oba propadali z několika předmětů a proto šli dělat k firmě na výkopové práce. Zabiju, ty hajzle! Měl jsi tam jít sedět se mnou! Karel měl vždycky jednu nohu v kriminále. Jste v pořádku? Ano. Jste schopen vypovídat? Ano, jsem. Pane svědku, vy jste měl milostný poměr s obžalovanou v období od ledna do srpna 2012. Je to tak? Ano, Petr byl ve vězení, tak jsem Hance pomáhal. Pomáhal jste jí tak, že se jí podařilo otěhotnět. Věděl jste o tom? Ne, nic mi neřekla. A vy jste nic nepoznal? Ne. Zdálo se mi, že trochu přibrala. Navíc nosila volnější šaty. Proč váš vztah skončil? A kdy? Hanka se se mnou rozešla v červnu. Říkala, že se za chvíli Petr vrátí z basy, tak to chtěla ukončit. To znamená, že se s vámi obžalovaná rozešla v 6. měsíci těhotenství. Chci soud upozornit na to, že právě od 6. měsíce jsou u žen nápadné znaky těhotenství, zejména nabírání na váze. Zástupce je nám známo, jak probíhá těhotenství. Pojďte prosím k věci. Rozchod s panem Karlem Gazdou byl pro obžalovanou nutností, aby nepoznal její těhotenství. To znamená, že už v té době věděla, že porodí dítě tajně a podle všeho měla v úmyslu se novorozence po porodu zbavit. Já nemám další otázky. Paní obhájkyně, chcete položit svědkovi své otázky? Pane svědku, podle slov státního zástupce byl důvodem vašeho rozchodu s Hanou Linhartovou utajení těhotenství. Můžete nám říct podle vašeho názoru, jaký byl vztah mezi obžalovanou a jejím mužem? Nebyl dobrý. Petr se k ní choval strašně. Jak strašně? No... Byl Petr Linhart obžalovanou? Ano, někdy ji zřezal jen tak. Co je to někdy? Každý den. Tak ať se urodí. Co doma? Nic. Jak nic? Furt stejná baba. Si pořiď sviště. Dětma nezatopíš. Aby se ti pak Hanka doma nenudila. Jak to myslíš? Já jí dám nudu. Každou sobotu jí pěkně proplesknu a je po nudě. Tak to máš štěstí, že je dneska středa. No ani ne. Dneska jí dám taky pěkných pár facek. A za co? Preventivně. Když dáš ženský pár facek, vždycky ví za co. No tak ať se urodí. Vraťme se ještě do června roku 2012, kdy se s vámi obžalovaná rozešla. Byl to její nápad? Ano. Přišla s tím, když byla navštívit Petra ve vězení. Co se tam odehrálo? Řekla mi, že byla za Petrem ve vězení a že má strach, až se zase vrátí zpátky. Dává ti občas nějaký prachy? Někdy jo, ale sám taky nemá. Jak nemá? Tak ať se snaží. On se snaží. Co se ho zastáváš? Nezastávám.
Ty s ním něco máš. Nemám. Ty hnusná děvko, ty s ním něco máš. Nemám. Počkej, až se vrátím. Já to... No ale co, jak se mám uklidnit, když tady pro něj... Svědectví Karla Gazdy bylo zásadním zlomem v případu. Dokázalo, že Hana Linhartová byla denně vystavena hrubému zacházení, což potvrzují i trestní oznámení na policii. A její strach z toho, co udělá manžel, až se vrátí z vězení, byl tedy oprávněný. Pane svědku, podle toho, co tady popisujete, to vypadá, že obžalovaná měla ze svého manžela strach. No, to měla a velký. Je to vše? Ani jedna strana už nemá žádné otázky? Ne. Ne, nemám. Děkuji. Svědek může jít. Svědecké dokazování je u konce. Hana Linhartová využila svého práva nevypovídat. Podle její obhájkyně je to pro obžalovanou bolestné a bojí se, aby se při výpovědi nezhroutila. Navíc je stále pod sedativy, které jí předepsal vězeňský psychiatr. Prosím státního zástupce o závěrečnou řeč. Státní zástupce ve své závěrečné řeči kladl důraz na to, aby se čin Hany Linhartové posuzoval jako trestný čin vraždy, za což byla obžalovaná odsouzená už u krajského soudu na 12 let. Novorozence zabalila do osušky, tu vložila do 3 igelitových tašek, vědoma si toho, že se v nich dítě udusí. Tento balík s tělem dítěte ukryla ve skříni svého pokoje. Obhajoba se naopak snažila poukázat na okolnosti, které vedly paní Linhartovou k utajení těhotenství a k následnému činu. Obžalovaná se snažila utajit své těhotenství z důvodu obav o zdraví a život svůj i dítěte. Tyto obavy nebyly bezdůvodné, protože žila ve společné domácnosti s agresivním partnerem, který ji už několikrát předtím napadl a z vězení, kde byl ve výkonu trestu, ji vyhrožoval, že pokud mu nebude věrná, zabije ji. Jak tedy soud rozhodne? Podle jakých informací bude soudce posuzovat vraždu dítěte? Jednoznačné je, že Hana Linhartová 21.9.2012 v 9 hodin dopoledne telefonovala na dispečink rychlé záchranné služby. Volala o pomoc. Záchranáři ji našli v bezvědomí kvůli velké ztrátě krve. Nemohla si vzpomenout, kde je novorozenec. Toho nakonec našli ve skříni ve 3 igelitových taškách. Hana Linhartová nezapírala, že porodila. Otcem jejího dítěte byl Karel Gazda, přítel manžela. Manžel byl v té době ve vězení za krádeže aut. Podle svědectví Karla Gazdy i podle záznamu na policii byla Hana Linhartová předtím, než byl uvězněn, denně vystavena domácímu násilí ze strany manžela. Také vyhrožoval, že ji zabije, až ho propustí z vězení, pokud mu bude nevěrná. Obžalovaná byla v průběhu těhotenství vystavena okolnostem, které evidentně měly trvale stresující charakter, byť šlo o okolnosti, které primárně sama navodila. Obžalovaná Hana Linhartová spáchala zločin vraždy novorozeného dítěte matkou podle paragrafu 142 trestního zákoníku a odsuzuje se podle paragrafu 142 trestního zákoníku k trestu odnětí svobody v trvání 6 let. Podle paragrafu 56 odstavec 2 písmeno C trestního zákoníku se obžalovaná pro výkon tohoto trestu zařazuje do věznice s ostrahou. Odvolací soud překlasifikoval rozhodnutí soudu prvního stupně a Haně Linhartové snížil trest na polovinu. Soud se přihlédl k dramatickým okolnostem těhotenství a porodu. Těžká životní situace ji ovlivnila natolik, že nebyla schopna jednat v zájmu dítěte. A navíc prožívala strach z návratu manžela, který ji vyhrožoval zabitím. Odsouzená Hana Linhartová ale nakonec neunesla tíhu své viny a ve vězení spáchala sebevraždu. Na ostrov?
Já jsem vždycky chtěl žít na ostrově, ty ne? Dobrý den. Co je? Já jsem jenom pozdravila. Nebudeš mě zdravit. Ty mě chceš zabránit, abych se přestěhoval? Pane Světlý. Co pak je? Kam jdete? Já jdu uklidit tu břečku do haly. A tělocvičnu bude odemykat kdo? A tak se chvíli počkaj. To snad nemyslíte vážně. Už takhle nemůžu dál. Jsem doma. Kajo. Pojď mě s tím pomoct, já to mám hrozně těžký. Ty se svítíš? Teď musíme šetřit, Kají. Kaju, takový nedoplatek, jak posledně, si nemůžem dovolit. Kajo? Kde jsi? Kajo? Dnes Senát okresního soudu řeší na první pohled kuriózní případ. V civilním sporu navrhovatelka Zdena Světlá žaluje soukromou školu, v níž pracoval její manžel. Ten spáchal sebevraždu. A paní Světlá žádá po soukromé jazykové škole odškodnění. Sebevražda manžela je prý vlastně pracovní úraz. Manžel paní Světlé pracoval u žalované inženýrky Jitky Konečné jako školník údržbář. Jeho nadřízení měli snahu dosáhnout toho, aby pan Světlý ze zaměstnání odešel a zpochybňovali jeho pracovní výsledky a kvalifikaci. Pan Světlý se nebyl schopen s tímto jednáním svého zaměstnavatele smířit a byl proto léčen pro stavy psychické dekompenzace plynoucí z komplikované situace v zaměstnání a z pocitu selhání a nespravedlnosti. Práce, to snad není možný. Já se na to vykašlu. Co je? Nic. Jen to tam nějak blbě drželo. Pane Světlý, můžete se laskavě ovládat. Já tady mám francouzštinu. No, tak vy tady máte francouzštinu. A já zase musím vyměnit tu přiblblou zářivku. A co jako? A co jako? Tady nejste někde ve své hospodě, tady jste ve škole. Tady hulákáte akorát vy. Běžte si po svých a nezdržujte tady pracující lidi. Ticho! Adámek na místo. A je to. Karel Světlý pracoval jako školník na soukromé škole a s učiteli měl řadu menších konfliktů. A proto se žalobkyně domáhala, aby jí žalovaná strana zaplatila částku 48 000 korun českých s 10% úrokem ode dne podání žaloby do zaplacení a aby jí platila částku 2000 korun českých měsíčně jako náhradu na výživu pozůstalé manželce. Prosím, paní žalobkyně, předstupte před soud. Paní Světlá, jak jste dospěla k částce 48 000? No, to byl plat mého manžela za 4 měsíce. Tedy od doby, kdy dostal výpověď, až po jeho úmrtí. Vy tvrdíte, že váš manžel byl v zaměstnání šikanován, že byl donucen k odchodu. Jo, si na to pořád stěžoval, že ho chtějí vyštvat. A jak to vyštvání probíhalo? Různě. Oni mu pořád předhazovali, že je něco míň, že nemá dostatečnou kvalifikaci na to dělat údržbáře ve škole. Čím byl váš muž vyučen? Elektrikářem.
Takže kvalifikaci měl až. On byl navíc hrozně šikovnej. Všecko opravil. Záchod, třest, cokoliv. Karel, hrozně šikovný. Kdy začal váš muž pociťovat, že se ho škola chce zbavit? To bylo před 8 měsíci. A tady jste. Dobrý den, paní ředitelko. Potřebujete něco? Musím s vámi mluvit. Můžete přijít ke mně do kanceláře? Nezlobte se, ale já tady mám dost práce. Můžeme to vyřídit tady? No proč ne? Tak o co jde? Pane Světlý, jak bych to... My tady máme žáky, jejichž rodiče si za tuto školu platí nemalé peníze. A co já s tím? My jsme svým způsobem exkluzivní škola. No vidíte, já jsem svým způsobem exkluzivní školník. To právě nejste. Podívejte se, v čem chodíte. Jak? V čem chodím? Teď tohle je přece normálně pracovní plášť. Ani bych to nepoznala. Kdy jste ho naposledy vypral? Cože? Promiňte, paní ředitelko, jestli jde o ten plášť, tak já... právě, že nejde jen o ten plášť. Máte mastné vlasy, špínu za nehty. Já tady makám, já nesedím v kanceláři. Vypadáte prostě strašně. Jak strašně? No odpudivě. Rodiče si stěžují na to, že na vás musí jejich děti koukat. Ale prosím vás, co jim je do toho, jak já vypadám? Pane Světlý, nejlepší by bylo, kdybyste od nás odešel. To mi dáváte padáka? Uděláme to dohodou. Já vám k tomu napíšu hezké doporučení a přidám odstupné ve výši 2 platů. Co na to říkáte? Nezlobte se, ale já tomu nerozumím. Já dělám něco špatně ve své práci. O to nejde. Ale o to přece jde. Jestli nemáte nic proti mým pracovním povinnostem, tak prosím vás, nechte mě tady pracovat a nerušte mě, já to jinak vážně nestihnu. Zítra u mě v kanceláři. Zaměstnavateli tedy vadil zevnějšek vašeho manžela? Jo, ona neměla problém s prací nebo kvalifikací. Paní ředitelka ho prostě chtěla ze školy dostat. To není pravda. Žádám protistranu, aby se zdržela svých komentářů. Omlouvám se. Teď se omlouváš, viď? Paní Světlá, i vás musím napomenout. Pardon. Pojďme k věci. Váš manžel nesouhlasil s výpovědí dohodou. Tak není padlej na hlavu. Samozřejmě, že nesouhlasil. Co udělal po tom rozhovoru? Řekla jsem mu, že mu budu prát ten plášť třeba každý den. Tak začal chodit do školy upravený jak nějaký bankéř. Chápu. Za 12 hrubýho. Od té doby s ním už tedy paní ředitelka žádný podobný rozhovor o ukončení pracovního poměru neměla? No, od té doby se po něm začala vozit. No, můžete to soudu nějak upřesnit? Karle? Zdravím, Pavle. Co máte na srdci? Karle, můžete uklidit v hale? Je tam strašná sněhová břečka, co žáci nanosili dovnitř. Jasně, už letím. Jste hodný, ať se nám tam někdo nezabije. Já jim říkám 100krát, aby si oklepali boty, ale oni jsou schopní to nanosit až do třídy. To nic, já to vytřu, mám to během chvilky. Zatím. Pane Světlý. Co pak je? Kam jdete? Já jdu uklidit tu břečku do haly. A tělocvičnu bude odemykat kdo? Tak si chvíli počkaj. To snad nemyslíte vážně. Vy necháte žáky čekat na té studené chodbě před tělocvičnou ve cvičebním úboru? Co když nastydnou? Co budu já říkat jejich rodičům? Ne, já to mám za chvilku a potom... Ne, okamžitě běžte odemknout tělocvičnu. Nebo odmítáte plnit své povinnosti školníka? No a pak si manžela zavolala do ředitelny. Školním rozhlasem. Prostě jak nějakého kriminálníka nebo, já nevím, žáka 5. třídy. Dobrý den. Stalo se něco? No to je dost, že jdete. O co jde? Dobrý den. Dobrý den. Tady paní učitelka Macháčková málem přišla k úrazu. To mě mrzí. To vás ještě bude mrzet. A já za to můžu? Můžete. Ale no řekni tady panu školníkovi, co se ti stalo. Šla jsem do školy a v hale jsem uklouzla na rozbředlém sněhu. No, vidíte, já jsem vám přece říkal... Mlčte.
Znáte své povinnosti školníka? Jasně, že znám. Asi ne. Já vám je radši přečtu. Úklid prostor budovy školy a okolí, obsluha a údržba vytápění školy, údržba a oprava zařízení a tak dále a tak dále. Úklid prostor je hned na prvním místě. Ale já vím, já jsem to tam chtěl uklidit. Vy jste mě poslala nejdřív ode k tomu tu tělocvičnu. Úklid prostor je hned na prvním místě. Je to váš podpis? Jistě, že je. No, přece po mně nemůžete chtít, abych byl na 2 místech současně. To se mám rozkrájet, nebo... Máte si tu svou práci lépe zorganizovat. Kdybyste byla normální, tak po té chodbě jdete opatrněji. Pane Světlý, uděluji vám tímto pracovní důtku. Dostanete to samozřejmě i písemně. Za co důtku? Vy sama jste mě přece od toho úklidu zdržela. Máte důtku za porušení pracovní kázně a víte, co to znamená? Naschledanou. Naschledanou. No a po 2 měsících dostal Karel výpověď. Oni ho prostě chtěli z té školy dostat za každou cenu. Jaký byl důvod výpovědi? Ve škole prasklo topení. No a paní ředitelka se prostě snažila všecko hodit na mýho muže. No, jenomže se přepočítala. Ale váš manžel byl zodpovědný za kotel i topení. No to sice jo, ale ne za tu havárii. Nicméně paní ředitelka Konečná tuto výpověď stáhla. Proč? Podali jsme na ní žalobu. No Karel měl technickou zprávu o té havárii, od revizního technika. Co bylo obsahem té zprávy? Že za to školník nemohl. Jak nemohl? To byla vada materiálu, takže chyba byla jednoznačně na straně výrobce. Podala jste tedy žalobu na školu. Jak tato žaloba dopadla? Nijak. K soudu prostě nedošlo. No, paní ředitelka stáhla písemně výpověď, tak my jsme stáhli tu žalobu. To byla válka se školou, hlavně s paní ředitelkou. A jak se projevil tento konflikt se zaměstnavatelem na zdraví vašeho muže? Karel z toho byl hrozně špatný. Nervy na pochodu, deprese, takže nakonec musel do nemocnice. Z jakého důvodu? No, byl hospitalizovaný na psychiatrii. Jak zněla diagnóza? Schizoafektivní porucha. Ahoj. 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 Tak co? Jak se máš? Dobře. Jo. To je dobře, že jsi tady. Já mám spoustu nápadů. Nápadů? No jasně. Pojď, posaď se. Pojď ke mně. Ale já odejdu ze školy a přestěhujeme se. Přestěhujeme se. Kam? Na ostrov. Na ostrov. Já jsem vždycky chtěl žít na ostrově, ty ne? Hele, já jsem někde četl, že si můžeš pronajmout úplně malou část ostrova a žít na něm, víš, jak dlouho chceš. Já budu chodit lovit ryby a ty je budeš připravovat. To neumím. Ale to nevadí. To se přece naučíš. Já taky neumím lovit ryby, ale naučím se to je lovit. A mohli bychom třeba spolu... Dobrý den. Co je? Já jsem jenom pozdravila. Ty mě chceš zabránit, abych se přestěhoval? Nebudeš mě zdravit. Paní Světlá, můžu vás poprosit? Zastavte se potom za paní doktorkou. Děkuju. Karel opravdu trpěl schizoafektivní poruchou. Střídali se u něj stavy naprostého nadšení se stavy hluboké deprese. A manžel potom na to dostal plný invalidní důchod. Tedy ukončil svůj pracovní poměr ve škole. Jo, bylo ukončení pracovního poměru dohodou. Ale Karel to hrozně těžce nést. Oni ho úplně zničili. Kajo! Je čas? Léky. Kajo? Ty se tu schováváš? Kajo. Co se děje? Nikdy nic neudělám dobře. Nic neumím. Tak proč vlastně žiju?
už nesnesu, aby se mě všichni pořád posmívali, pomlouvali mě, kritizovali, vozili se po mně. Já už takhle nemůžu dál. Sebevražda je nejlepší trest za to, že jsem nikdy nebyl v ničem dobrý. Nikdy nebudu. Jsem nula. Paní Světlá byla bezradná. Stavy manžela nabíraly na intenzitě a Karel se pokaždé ponořil do svých depresí o něco víc. Nemohla mu pomoci. To, že si potom manžel sáhnul na život, to bylo jenom kvůli tomu, co se stalo ve škole. Děkuji vám, paní Světlá, můžete se posadit. Děkuji. Paní žalovaná, předstupte. A co na obvinění řekne protistrana? Já vím, že se mě tu paní Světlá snažila vylíčit jako nějakou sáň, které jde jen o zisk. Ale vše bylo úplně jinak. Můžete nám tedy říci, jak to podle vás bylo? Ano, je pravda, že jsem za panem Světlým přišla s nabídkou rozvázání pracovního poměru. A tady jste. Dobrý, paní ředitelko. Potřebujete něco? Musím s vámi mluvit. Tak o co jde? Pane Světlý, jak bych to... Já vím, že se snažíte, ale vypadá to, že svou práci nezvládáte. Jak nezvládám? Co proti mně máte? Už několikrát jste přišel do práce pozdě. Jsem zaspal, to se stane. Ale to se nesmí stát. Žáci kvůli vám už několikrát stáli před školou až do 8. A stalo se něco? Právě, že stalo. Přišli pozdě na 1. hodinu a škola není holubník. Promiňte, už se to nestane. Ale to není všechno, pane Světlý. Měl jste objednat sklenáře už před týdnem. V laborce je rozbité okno a my tam nemůžeme učit. Je tam zima jako na Sibiři. Já jsem je objednal, co pak můžu za to, že nepřijeli? Nechte toho, pane Světlý, neobjednalo. Včera jsem tam volala. Žádnou objednávku z naší školy nemají. Tak ji asi ztratili, nebo co? Pane Světlý, nelžete mi tu jako nějaký páťák. Já nelžu. Nejlepší by bylo, kdybyste od nás odešel. Takže to mi dáváte padáka. Uděláme to dohodou. Já vám k tomu napíšu hezké doporučení a přidám odstupné ve výši 2 platů. Co na to říkáte? To teda ne. Já znám svoje práva. A vy mě nemůžete jen tak vyhodit. Proč jste udělila první pracovní důtku panu Světlému? Měla jsem s panem Světlým nekonečnou trpělivost, ale musela jsem přistoupit k sankcím. Nechtěla jsem mu sáhnout na peníze a to jsem mohla. Jenže jsem věděla, že na tom s manželkou nejsou nejlépe. Dobrý. Co se děje? To je dost, že jdete. O co jde? Sanitka právě odvezla Bastovou ze 4. A. To mě mrzí. To by mělo. Ale já za to jako nějak můžu? Můžete. Bastová šla do školy a uklouzla v hale na rozbředlém sněhu. No a? No, zaplať pán Bůh, tu nohu nemá zlomenou, ale víte, že nás její rodiče můžou zažalovat? Já jsem to tam chtěl jít uklidit, ale musel jsem ještě odemknout tělocvičnu. Bezpečnost žáků je na prvním místě. A to se mám jako rozkrájet? Nebo mám být na víc místech současně? Máte si tu práci lépe zorganizovat. Kdyby ta Bastová byla normální, tak jde po té chodbě opatrně. Pane Světlý, uděluji vám tímto pracovní důtku. Dostanete to samozřejmě i písemně. Víte co, paní ředitelko? Vy mě taky můžete. Pan Světlý nakonec dostal výpověď za závažné porušení pracovní kázně. A to umožňuje zákon, jde-li o soustavné zaviněné porušování pracovních povinností a byl-li zaměstnanec v době posledních 6 měsíců v souvislosti s porušením pracovní kázně písemně upozorněn na možnost výpovědi, což paní ředitelka splnila. Soudci ale chtěl vše ověřit a tak předvolal zaměstnance školy. Pan Světlý měl nevypočitatelné chování. V jakém smyslu? Můžete to nějak zkonkretizovat? Řval na žáky, kteří běhali po chodbách. A používal přitom sprostý slova. Sprostá. Sprostá slova. Vulgarizmy. Vulgarizmy.
A dál? V tělocvičně věčně nebylo uklizeno. Vypadalo to u nás ve škole jako někde v Africe. Nic nefungovalo. Učitelé se vesměs shodli, že pan Světlý byl komplikovaná osobnost a na své pracovní povinnosti lidově řečeno kašlal. Také si často vymýšlel. A zdaleka ne vše, co řekl, bylo tak, jak tvrdil. Na záchodech věčně protékala voda, nářadí na školním pozemku nikdy nebylo na svém místě. A kde bylo? Jinde. Tak vám děkuji. Můžete se posadit. Slečno zapisovatelko, prosím vás, zavolejte soudního znalce. Doktor Gabriel Stejskal byl ošetřujícím lékařem pana Karla Světlého na psychiatrickém oddělení. Shrnul průběh onemocnění svého pacienta a popsal jeho diagnózu. Pacient trpěl smíšenou schizoafektivní poruchou. Můžete nám to laicky trochu blíže vysvětlit? To znamená, že trpěl jak manickými, tak depresivními stavy. Emoce jsou výrazné, se silnými propady. Pane doktore, může být spouštěčem této nemoci dlouhodobý konflikt s jinými osobami? Je to možné, ale... Ne, děkuji, to mi stačí. Vy jste vydal doporučení, aby byl panu Světlému přiznán plný invalidní důchod. Ano. To znamená, že už nebyl schopen pracovat na jakémkoliv místě? Pan Světlý trpěl strašlivými bolestmi hlavy, průjmy, zřejmě i halucinacemi. Děkuji, nemám další otázky. Má otázky protistrana? Ano, děkuji. Pane doktore, jakým druhem halucinací pan Světlý trpěl? Například slyšel za oknem mluvit holuby. Měl neustále pocit, že ho pomlouvají nejen lidé, ale i zvířata. A promiňte, paní kolegyně. Pane doktore, pokud by takový pacient mluvil se mnou nebo s jakýmkoliv jiným zdravým člověkem, je možné, že by tento rozhovor vnímal zcela jinak? Ano, je to zcela běžné. Pacienti s touto poruchou vnímají normální situace a rozhovory zcela odlišně. Aha, takže je možné, že za tuto nemoc, tu schizoafektivní poruchu, může jeho zaměstnavatel? Ne. Jak ne? No, on už vlastně nemocný byl, a to dost dlouho. Aha, takže vy říkáte, že touto nemocí trpěl už dřív? Ano, dokonce byl na ní před 15 lety léčen. Aha. Takže je nepravděpodobné, že by mu tuto nemoc přivodila zde přítomná paní ředitelka nebo někdo jiný ze školy. Nemoc mu rozhodně nepřivodili. Maximálně mohlo být něco spouštěčem, kdy nemoc propukla v plné síle. Děkuji. Nemám další otázky. Zdena Světlá netušila, že její zesnulý manžel byl již na schizoafektivní poruchu před lety léčen. Kdo by se tím také chlubil, když léky zabírají. Je možné, že zvýšené nároky v práci opět probudily příznaky nemoci. A navíc pacienti s touto diagnózou jsou naprosto přesvědčiví, neboť popisují to, o čem si myslí, že se skutečně stalo. A tak Zdena věřila všemu, co jí Karel vyprávěl. Pokud by nebylo šikanování, nedošlo by k dekompenzaci zdravotního stavu manžela žalobkyně a k jeho následné smrti a nedošlo by tedy k újmě na její straně. Podle protistrany se nejednalo o poškození zdraví krátkodobým, náhlým a násilným působením zevních vlivů, jak pracovní úraz charakterizuje zákoník práce. Dále není splněn ani předpoklad takzvaného chování zaměstnance v době úrazu, neboť manžel žalobkyně v den, kdy spáchal sebevraždu, nebyl již 3 měsíce v pracovně právním poměru k žalované. Obě protistrany jsou přesvědčeny o své pravdě. Z jakých důkazů bude vycházet soudce? Karel Světlý měl ve svém zaměstnání problémy, které vyústily v jeho propuštění. Již před 15 lety se léčil na schizoafektivní poruchu a jeho manželka o tom nevěděla. Nemoc se po letech opět projevila, dokonce na ní dostal invalidní důchod. Karel Světlý po 3 měsících po ztrátě zaměstnání spáchal sebevraždu. Jak nakonec rozhodne soud? Postižte rozsudek jménem republiky. Žaloba se zamítá.
Bezprostřední příčinou sebevraždy byl zdravotní stav pana Karla Světlého. Těžká deprese s vnucujícími se nepříjemnými myšlenkami na smrt mohla vygradovat i nezávisle na pocitech ze zaměstnání. Pro paní Světlou je rozsudek dvojnásob hořký. Nejenže žádné peníze nevysoudila, ale dokonce o ně přišla. Soud jí uložil povinnost zaplatit náklady řízení. Více než 73 000 korun. Smutný příběh ženy, která věřila svému manželovi. A tobě ty mrchoste! Pusť, ruce, chytni ruce! Tu nechte jít! Nechte jít! Beata se Soňou chtěli zabít tu vražedkyni ve sprše. Počkej, ale to je vážná věc. Já vím. Co když nás práskne, tobě tady nepřežila ani minutu. To střela ty svině!